Ludvík XIV. Mocný panovník nazývaný také Král slunce. Dominantní vládce, před jehož vůlí se sklánili i ti nejvýznamnější šlechtici. Smyslný muž, jehož nedokázala příliš dlouho uspokojovat žádná milenka. Ludvík hledal během svého dlouhého bouřlivého života nádheru ve všem. V lásce, v boji i v umění. Především ji však toužil nalézt tady, ve Versailles, kde nechal vybudovat velkolepý zámek, který měl svou nádherou zastínit všechny podobné stavby na světě. Pomocí osobních vzpomínek i oficiálních záznamů jsme se pokusili sestavit příběh tohoto neobyčejného muže. Česká televize uvádí Versailles, Králův sen. Začalo to v močálech. 27letý Ludvík se rozhodl postavit svůj nový palác právě tady. V močálech zamořených komáry poblíž bezvýznamného venkovského městečka Versailles. Dvořané si však z jeho rozhodnutí neradovali. Jakoby si Ludvík vybral pro stavbu svého paláce to nejnemožnější místo na světě, jenom aby všem dokázal, že je mocnější než příroda. Ludvíka ale vedli k výběru Versailles především sentimentální důvody. Jeho otec tu měl totiž starý lovecký zámeček, v jehož okolí si v dětství hrál a lovil. Původní zámeček jeho otce byl vybudován na vrcholku malé vyvýšeniny. Stavitelé museli při přeměně malého zámečku na honosné rozlehlé sídlo počítat s tím, že nebudou stavět na rovině. A Ludvíkovi oznámili, že si nevybral vhodné místo. Absolutističtí vládci však nejsou zvyklí, aby jim někdo říkal, co mají dělat. Dohlédněte, ať je to hotové co nejrychleji. Čas běží. A má rezidence nemůže zůstat v tomhle stavu. Ludvík měl od samého počátku velikášské plány a na přestavbu loveckého zámečku na palác svých snů si najal nejslavnějšího architekta té doby, Louis Le Vau. Ludvík věnoval svému novému projektu spoustu energie, ale dokázal si udělat čas i na svou další vášeň. Byl sice ženatý s královnou Marií Terezou, ale tomu nebránilo v záletech. V té době byla jeho milenkou Luisa de la Valliere. Komáři vás poštípali na těch nejsladších místech. Ale já strašně trpím. Mám hroznou chuť se poškrábat tady. A tady. Ludvík miloval ženy. Skutečně je miloval. A to nejenom kvůli sexu. Vyhledával jejich společnost, rád jim naslouchal a obdivoval jejich eleganci. Měl rád duchaplné a chytré ženy, ale okouzlovali ho především vtipné ženy, které ho dokázali rozesmát. A tady taky. Kde? Tady. Měl neukojitelný sexuální apetit a měli pocit, že se jeho milenka svléká příliš pomalu, pomazlil se během čekání s její komornou, případně s nějakou sluštičkou. Milování si užíval stejně jako řadu jiných věcí. Od francouzského krále se jaksi očekávalo, že bude mít milenku, protože jeho poddaní to považovali za symbol národní mužnosti. A když se později Ludvík XVI. Na žádnou nezmohl, Francouzi zuřili. Louisa de la Valliere byla jeho první oficiální milenkou a Ludvíkovi imponovalo, že ho tahle bezelstná, okouzlující dívka z dobré rodiny zbožňovala. Byl totiž upřímně přesvědčen, že ho nemiluje jen jako krále, ale především jako muže, což bylo přesně to, co chtěl mladý král slyšet. Bylo mu s ní dobře.
Louisa pro něj byla velmi důležitá. Miloval ji, splodil s ní dvě děti a udělal z ní vévodkyni. Myslím, že ale šlo spíš o mladistvé poblouznění, než o nějaký vážný vztah. Ludvík však bez ohledu na své city k Louise nezapomínal ani na své manželské povinnosti. Jeho manželství s královnou Marií Terezou bylo důležité především z politického hlediska, protože řadu let zajišťovalo mír mezi Francií a Španělskem. Navíc potřeboval, aby mu královna porodila potomka. Ludvík se s královnou miloval pravidelně a ona vždycky nechala druhý den odsloužit zvláštní mši. Dvořané do sebe šťouchali, protože královna při příchodu do kaple přímo zářila. Jenže na to, aby Ludvíka okouzlila, zřejmě ale nebyla dost krásná, vzdělaná či šarmantní. Na jeho chování si ale stěžovat nemohla, protože se k ní možná i s ohledem na děti choval pozorně a zdvořile. Královna se nakonec smířila s jeho milenkami a brala je jako součást širší rodiny. Ludvíkovi poštípaní dvořané se museli z vrtochy svého krále smířit, protože Ludvík byl, podobně jako všichni panovníci té doby, přesvědčen, že je králem z boží vůle. Pánové, jmenoval jsem našeho vrchního komorníka pana Bluena členem naší státní rady. Sire, tuto zodpovědnost by ochotně přijal kdokoliv z nás. Pan Bluen má naši plnou důvěru. A nyní ho všichni vyslechněte. Nikdo mu nemohl říkat, co má dělat, protože mu bylo už od útlého dětství vštěpováno, že král je jedinou mocí v království. Ludvík se považoval za samotného boha. Nebyla v tom žádná arogance či přehnané sebevědomí. Ludvík, který se považoval za žijícího boha, chtěl být za všech okolností středem pozornosti. Ludvík vyrůstal v době, kdy vzrůstala obliba divadla a on sám v mládí absolvoval taneční lekce, které mu podle všeho značně prospěly. Byl považován za dobrého tanečníka a jako takový se s chutí podílel na představeních těšících se vždy pozornosti celého dvora. Nebeská světla vládnoucí v nepřítomnosti krále se neodváží déle prodlévati v jeho přítomnosti. Byl hvězdou své doby. Byl neobyčejně pohledný a se svými dlouhými zlatými vlasy a téměř andělskou tváří byl dokonalým stělesněním Boha, což mu už od malička zdůrazňovala jeho matka Anna Rakouská. Ludvík se rád krásně oblékal. Vybrané oděvy totiž spolu vytvářely jeho obraz v očích veřejnosti. Za svůj vzor si vybral řeckého boha Apolóna, který byl spojován s bohem slunce. Dnes jsme na sebe vzali podobu slunce, té nejvznešenější z hvězd. Díky nádheře, která je obklopuje a světlu, jež předává ostatním hvězdám, je nejkrásnějším předobrazem znamenitého panovníka. Ludvíka zajímalo slunce i jako symbol. Velice mocný symbol, bez jehož životodárného světla by svět přestal existovat. Slunce bylo považováno za symbol nadvlády, který byl nadřazen všem. Slunce stálo nade vším. Pane Lily, neměli bychom tento kostým vyzdobit dalším zlatem a dodat našemu slunci větší lesk? Titul král slunce se k němu hodil a za Ludvíkova mládí se stal součástí propagandy. A jak už to tak bývá, propaganda nakonec přerostla ve skutečnost. Plány na přestavbu Versailles byly hotové, ale Vaux se je chystal představit svému náročnému panovníkovi. Ludvík chtěl lidi svou stavbou šokovat a vyvolat v nich bázeň. Není ani nejmenšího sporu, že měl v úmyslu postavit palác, jehož nádheře by se nic nevyrovnalo. Lvův model byl sice působivý, měl však jednu zásadní chybu. Počítal se zbořením starého loveckého zámečku. Chcete postavit úplně novou budovu? Zajisté, sire.
Ludvík ale od samého začátku počítal se zachováním loveckého zámečku svého otce. Tím svému architektovi značně ztížil úlohu, protože ten chtěl starý zámeček strhnout a postavit úplně novou budovu. Ludvík ale jeho návrh zamítl. Přeji si zachovat památku na svého otce. Na to byste neměl při tvorbě nového plánu zapomínat. Lvo se vrátil ke kreslícímu prknu a Ludvík mezitím obrátil svou pozornost ke krajině. Chtěl stávající park rozšířit o okrasná jezírka a třpitivé fontány lemované stromy. Pro své plány si ale vybral špatné místo. Chyběly tam výhledy a Versailles bylo jakoby sevřené mezi svahy údolí. Navíc tam nerostly ty druhy stromů, které chtěl Ludvík ve svém budoucím parku mít. Hlavním Ludvíkovým zahradníkem byl André Le Nôtre, nejuznávanější krajinný architekt své doby. Vaše přání, sire? Dejte mé zahradě příchuť ráje. Král slunce ale nechtěl čekat, až mu v jeho pozemském ráji vyrostou stromy ze semenáčků. Ludvík XIV. Chtěl výsledky a chtěl je hned, což bylo příznačné pro celý projekt Versailles. Řešením se nakonec stalo vykopání a přivezení dospělých stromů z jiných částí Francie. Pro tento účel byl dokonce vymyšlen zvláštní povoz s koňským potahem, s jehož pomocí se vybrané stromy dovážely po tehdejších špatných cestách z někdy i vzdálených částí země. Pospěšte si, prosím, pospěšte si. Honem, honem. Práce na nové hlavní budově pokračovaly a Ludvík postupně seznamoval Lvoa se svými představami o jejím vnitřním zařízení. Kontrolních prohlídek se účastnil i jeho doprovod, včetně Louise de la Vallière. Na její místo se už ale tlačila jiná žena. Madam. To vám mám uvolnit své místo? Vaše místo může být už velmi brzy mé. Pane Lvo, to jsou pravá benátská zrcadla? Vynikají nepřekonatelnou čistotou, sire. Chceme jenom je. Jiná zrcadla by pokřivila obraz těchto dvou krásných dam. Luisa začala Ludvíka zanedlouho nudit a zoufale se snažila znovu získat jeho pozornost. To už se jí ale nepodařilo. Moc je silné afrodiziakum a koruna ještě dodává na lesku. Kolem Ludvíka se tak točily jenom samé krásné ženy. Ludvík se rád pyšnil svou mocí a po vítězné válce proti Španělsku uspořádal ve versajských zahradách obrovskou slavnost. Při té příležitosti se už po jeho boku objevila žena, která nahradila Luisu na místě první milenky. Madame de Montespan patřila k nejkrásnějším ženám té doby. Nemohu přece předstoupit před jeho veličenstvo takto. A malé čekání jenom podpoří jeho touhu. Madame Montespan musela být velmi atraktivní a společenská žena. Zbožňovala šperky, krásné šaty, milovala dobré jídlo, měla ráda květiny a zahradničení. Především ale milovala sex a díky tomu si plně vysloužila být maîtresse en titre, královou milenkou. Ráda se bavila a milovala slavnosti. Tím přesně zapadala do Ludvíkových představ o milence. Její krása prý navíc značně přispěla k legendě o králi slunce. Slavnosti pořádané králem slunce nesloužily jen k zábavě, ale byly důležité i z politického hlediska. Ludvík tak postupně měnil svůj nový palác v nejdůležitější a nejmodnější evropské mocenské centrum. Slavnosti ve Versailles jsou nezřídka popisovány jako jakési pohanské mše.
ohňostroje, projížďky po kanálech v gondolách, plesy pod širou oblohou za účasti 3000 lidí, balety na Lilyho hudbu pro 100 tanečníků, prostě jedna obrovská královská show. Obrovské slavnosti měly předvést moc francouzského krále. Vystoupení nejlepších umělců a hudebníků podtrhovala převahu okázalého Ludvíkova dvora a francouzské kultury nad zbytkem Evropy. Králova bývalá milenka Luisa se po několika letech života ve stínu rozhodla vstoupit do kláštera a opustit děti, které Ludvíkovi porodila. Myslím, že se při jejich opouštění necítila provinile, protože věděla, že o ně bude dobře postaráno. Obviňovala se ale z jiných věcí a své staré hříchy chtěla odčinit klášterním pokáním a půsty. V klášteře byla patrně mnohem šťastnější. Stala se řádovou sestrou a musela se podřídit tvrdé řeholi. Nechala si ostříhat vlasy, modlila se, kála se a až do smrti vedla ctnostný život. Ludvík trávil ve Versailles stále více času a tak sem přestěhoval i celou svou vládu. Noví úředníci však museli někde bydlet a Lvov přišel s úplně novým řešením. Starý lovecký zámeček sice zůstal zachován, ale ze tří stran ho obklopily masivní nové budovy. Tomuto řešení se říká obálka. Zámeček sice zůstal zachován, ale obalila ho úplně nová budova v palácovém stylu. Ludvík také musel ve spolupráci s Lvovem postavit pavilony pro své ministry. To bylo nezbytné, protože bez nich by Versailles nemohlo plnit úlohu královského a vládního sídla. Stavba obálky byla mimořádně náročná a vyžádala si tisíce dělníků. V jednu chvíli pracovalo na staveništi 40 tisíc dělníků. Na bezpečnost práce se v té době pochopitelně příliš nedbalo, a tak není divu, že docházelo ke smrtelným úrazům. Ludvík chtěl mít palác co nejrychleji hotový a stavební práce probíhaly dnem i nocí. V tehdejší době se na zdraví a bezpečnost lidí příliš nedbalo. Nejvíc riskovali řemeslníci, kteří pracovali ve výškách, jako například pokrývači a tesaři. Z dochovaných záznamů víme, že došlo k celé řadě nehod. Ubohá žena! Ale které z nás se na téhle prokleté stavbě nezmrzačil manžel, nezranil bratr nebo neschromil přítel? Úmrtnost bývala značně vysoká. Těla mrtvých se kvůli udržení pracovní morálky směla odvážet jen v noci. Madame de Montespan byla sice vdaná, ale to jí nikterak nebránilo, aby většinu svého času netrávila s králem. A dostalo se jí zacházení v skutku královského. Měla k dispozici 20 pokojů, zatímco královna se musela spokojit s pouhými 11. Madame de Montespan měla k dispozici i koupelnu, což v té době nebylo právě obvyklé. Tam strávila s Ludvíkem spoustu příjemných chvilek. Madame de Montespan však těžce snášela, že se musí o krále s někým dělit, i když se jednalo o jeho manželku. Vy jste nemocný? Obvykle totiž netrávíte s královnou tolik času. Nedělejte si starosti, madame. Královna má svoje nezadatelná práva.
Pojďte. Nemyslím, že by Madame de Montespan žárlila na královnu, protože si byla velmi dobře vědoma, že král miluje jenom ji. Spíš tropila scény kvůli dalším milenkám, které postupně procházely Ludvíkovou postelí. Některým mužům navíc dělá dobře, pokud žena žárlí a dává tím najevo svůj zájem. Ona mu zřejmě občas stropila scénu, když jí byl nevěrný, přestože ona sama s ním udržovala nelegitimní vztah. Ludvík osobně dohlížel na postup stavebních prací. Při jednom z takovýchto kontrolních dní jej čekalo nepříjemné setkání se zdrcenou matkou, která přišla na stavby o syna. Tak tohle je ten král, kvůli kterému jeho lid krvácí? A proč? Pro jeho větší slávu? Hej, vaše veličenstvo, proklínám vás! I celé vaše Versailles. Doslova na Ludvíka 14. ječela. A taky tuhle stavbu, odkud každý den odvážejí další a další mrtvá těla. Tyrané! Šokovaný král se ptal, to platilo nám? Nechte mě! Děvkaři! Tyrané! Ta žena mluvila o nás? Neposlouchejte ji, sire, ta žena přišla o rozum. Ta matka projevila mimořádnou dávku odvahy. Všude kolem byly stráže. Taky byla okamžitě odvlečena a potrestána. Spravedlnost vyžaduje, aby byla této ženě vyplacena kompenzace. Ovšem stejně tak musí být potrestána za urážky, kterých se vůči nám dopustila. Nikdo nesmí beztrestně útočit na svého krále. Lnotrovy ambiciózní plány nabývaly konkrétních obrysů. A Ludvíkovy sny o nejvelkolepějším paláci v Evropě se postupně stávaly skutečností. Nesmírně talentovaný Ludvíkův krajinný architekt přišel s myšlenkou na úplné přetvoření krajiny. Rozčlenil ji do mřížky, jejíž jednotlivá políčka se v jeho představách změnila na jakési přírodní místnosti. O jejich zařízení se pak měli postarat například inženýři vodních staveb, sochaři, architekti a další umělci. Sire, napadlo mě přidat k velkému kanálu další rameno. Připomíná to svatý kříž. Tato zbožná koncepce nás opravdu těší a přináší nám opravdu velké potěšení. Obálka kolem starého loveckého zámečku byla hotová. Ludvíkovi ministři se nastěhovali do svých nových rezidencí a král začal vládnout z Versailles. Ludvík se rozhodl nastěhovat se sem natrvalo a požadoval popřední francouzské šlechtě, aby mu tady dělala společnost. Pánové, nastal čas učinit nezbytná opatření, aby se Versailles stalo sídlem francouzského krále. Není sporu, že šlechta, a zejména významná dvorská šlechta, byla důležitým aspektem Ludvíkovy vlády. Právě od ní totiž odvozoval svou slávu i své postavení. Byla to přímo modelová situace, kdy o přízni či nepřízni rozhodoval jediný člověk. Chtěl-li nějaký šlechtic získat armádní postavení nebo přízeň pro své stoupence či členy své rodiny, pak toho mohl dosáhnout jen díky přímému přístupu ke králi nebo alespoň k některému z jeho ministrů. Ubytování šlechticů si však vyžadovalo další budovy. Ludvíkův ministr financí Colbert se obával dalších výdajů. Od Grand Comen až k jižnímu křídlu musíte zajistit pro každého odpovídající místo. Je tu příliš málo bytů. Bude nutné vybudovat další. Tak je postavme, Colbert. Postavme je. Je-li král ve Versailles. A ve Francii se nehne ani myš bez mého svolení.
Pak bude také všechna šlechta ve Versailles. Ludvík chtěl mít šlechtu ve Versailles pěkně na očích. Současně jí tím dával jasně najevo, nemusíte se bouřit, abyste dostali, co chcete. Vaší povinností je ale přijít sem a platit výdaje za můj dvůr. Sire, tohle je zámek ve své současné podobě. Louis Lvaux se dokončení svého díla nedočkal. Gilles Mansart měl ale o podobě paláce jiné představy. Mansart dostal skvělý nápad přistavět po stranách obálky velká křídla, ve kterých by mohli být ubytováni princové a členové dvora. Mám však pocit, že jeho představa velkého paláce předčila dokonce i představu samotného krále. Nahlédne-li vaše veličenstvo laskavě dovnitř, udělá si o projektu lepší představu. Nejnáročnější součástí Mansárova plánu byl skvostný zrcadlový sál. Zrcadla budou odrážet sluneční světlo. V sále nebude jediné stinné místo. V zrcadlech se bude odrážet zahrada. Pane Mansáre, máte mé plné uznání. O, sire, děkuji. Ludvík měl však se staviteli i špatné zkušenosti. Vše trvalo mnohem déle, skutečné náklady bývaly vždy mnohem vyšší a stavbaři navíc nadělali hrozný nepořádek. Nic není vzdálenější pravdě než půvabné obrázky Versailles, představující je jako vrchol dokonalosti. Všechny se snaží zaplašit skutečnost, že šlo o obrovské staveniště. Dělníci začínali pracovat už v 6 hodin ráno a všechny dvorní dámy si na to stěžovaly. Ve vzduchu navíc poletoval prach a všude byl cítit zápach vlhké omítky. Tady to vypadá. Ve Versailles se může líbit jen kameníkům. Musel to být úžasný pohled. Myslím tím první den ve Versailles. Lidé se hašteřili o lepší komnaty, snažili se získat co nejlepší postavení. Ti méně urození se zase snažili dostat z podkroví a získat lepší bydlení a všichni společně byli vedeni jedinou touhou dostat se co nejblíž ke králi. Je skoro nemožné se tu vyznat. Všechno se tu neustále mění. Jeho veličenstvo vše bourá a staví nové. Na tomhle bezduchém místě si nezvyknu. Podlahy paláce v noci pokrývaly matrace, na kterých spali sluhové a vojáci a strážní. K dispozici měli jen primitivní umývárny. O nějakých odpočívárnách si mohli sluhové zatím nechat jenom zdát. Na jedné straně se věnovala obrovská pozornost vnějšímu vzhledu a nákladným robám a na druhé straně to tam páchlo jako na nějakém venkovském statku. Našel jste své komnaty? Zatím ne, madam. Ve všech těch chodbách, které nikam nevedou, se nikdo nevyzná. Řada šlechticů asi nelibě snášela ten chaos a nepořádek. Na druhé straně bychom však neměli podceňovat nutkavou touhu většiny významné šlechty být u dvora a pohybovat se v králově blízkosti. Ludvíkova touha po nádheře ovlivňovala každý aspekt jeho života, ale především jeho šatní. Oblékal se jen do nejvybranějších látek a totéž očekával od svých dvořanů. A když začal plešatět, zavedl módu komplikovaných paruk. Centimetrová krajka na manžetě, zlatý či stříbrný knoflík. Mám si nechat našít perlu sem nebo sem na límec? Móda hrála nesmírně významnou úlohu, protože šlechta se jejím prostřednictvím odlišovala od obyčejných lidí.
Módu do jisté míry ovlivňoval i samotný Ludvík. V mládí dbal na okázalé hedvábné kavalířské obleky se spoustou tkanic a pentlí a kvůli své nevysoké postavě nosil boty s vysokým podpatkem. Módu ale daleko víc ovlivňovaly jeho milenky. Například Madame de Montespan vymyslela nejrůznější typy šatů, včetně toho, co proslulo jako déshabillé, což byla jakási halenka přes kalhoty, která se velmi snadno svlékala. Tehdejší dáma se při svlékání neobešla bez pomoci dalších žen, které jí uvolňovaly všechny ty tkanice na zádech. Ludvík byl ale netrpělivý, proto vymyslela déshabillé. Ludvík měl kolem sebe neustále spoustu dvořanů, bažících po jeho pozornosti. Proto si pro ně vymyslel celou řadu obřadů. Ráno to bylo královské levé, vstávání s velkým zástupem významných šlechticů, kteří mu podávali různé části oděvu. Večer to bylo naopak. Při královském kuše komorník podával části oděvu šlechticům. Ti se hašteřili o poctu podat mu košili, protože na to měla právo jen osoba s nejvyšším postavením v místnosti. Nemohli se sebrat a odjet na svá venkovská panství. Namísto toho museli zůstat tady a hádat se, kdo smí podat králi kapesník. Při jídle stojící šlechtici pozorovali krále a čekali na příležitost k hovoru. Pro Versailles byl typický i pohled na přední šlechtice ve velmi uctivých pózách. Právě to byl významný důkaz svrchovanosti monarchie. Pochlebování se pro dvořany stalo způsobem života. Je známá historka o jednom dvořanovi, jehož se Ludvík blahoskloně zeptal, kdy bude jeho manželka rodit. A on mu podlézavě odpověděl, až si to bude vaše veličenstvo přát. Versailles nesloužilo jen k ubytování tisíců dvořanů, ale také k propagaci Francie. Ludvík se snažil zcela záměrně udělat z Versailles jakousi výkladní skříň francouzských výrobců, snažících se překonat hlavně své italské konkurenty, kteří v 17. století určovali evropský vkus. Pompéznost vnitřního vybavení měla odrážet lesk monarchie a především Ludvíka XIV., který obdivoval nádherné materiály i jemnou řemeslnou práci. Současně šlo i o umnou snahu prohlásit Francii za přední uměleckou velmoc, určující umělecký vkus. S postupem stavebních prací si Ludvík objednal stovky maleb, soch a dalších ozdobných předmětů. Řada z nich přitom představovala jeho samotného coby ztělesnění slávy a nádhery Francie. Porovnáte-li Ludvíka s jeho předchůdci, neujde vám práce profesionálních rádců. On nemusel propagovat sám sebe, k tomu měl celý tým složený z intelektuálů a spisovatelů. Tohle bylo něco zcela nového. Tenhle nepočetný tým lidí se snažil ukázat svého krále v tom nejlepším světle. Patřil do něj i významný francouzský malíř Charles Le Brun. Královská cesta, odvíjející se před očima vaší výsosti, povede každého z vašich podaných z míru do války, z temnoty do světla, a od sil nesouladu až k vítězství pořádku a dobra. Vaše obrazy jsou nám velmi drahé, pane Le Brun. Ludvíkův tým, vytvářející jeho image, měl rád umění spodobňující krále jako vítězícího bohatýra, jako antického boha Jupitera či Ludvíkova oblíbence Apolóna. Spojování s obrazy nejslavnějších mužů minulosti bylo součástí snahy o vytvoření podoby nejlepšího, nejmocnějšího a nejvýznamnějšího krále té doby.
Ludvíkův veřejný obraz byl pochopitelně vytvářen i za pomoci tehdejších reklamních triků, ale Ludvík byl pozoruhodný sám o sobě. Třikrát denně jezdil na lov, třikrát denně zasedala královská rada a Ludvík se jejich zasedání poctivě účastnil. A třikrát denně se prý miloval, takže lze předpokládat, že měl energie na rozdávání. Ludvíkova neutuchající touha po dosažení nádhery a velkoleposti našla své vyjádření ve versajských zahradách. Ani král ale nedokázal změnit krajinu, která měla kritický nedostatek tekoucí vody nutné k pohánění stovek Le Nôtre-ových fontán. Takže vyšel-li si Ludvík na procházku, museli zahradníci spustit vodotrysk až ve chvíli, kdy se k němu blížil. A za jeho zády ho opět zavřít. Odkud bychom mohli získat víc vody? Problém s vydatným zdrojem nebyl nikdy uspokojivě vyřešen. Byla podniknutá řada pokusů o nalezení náhradních zdrojů vody ve značné vzdálenosti od Versailles, například oslavovaná Machine de Marly, sestávající ze série obrovských vodních kol, přiváděla do Versailles vodu ze Seiny. Ale ani to nestačilo. Objevil se dokonce plán na vybudování akvaduktu v římském stylu. Nakonec byl zamítnut kvůli příliš vysokým nákladům. Důsledkem toho všeho neměly zahrady ve Versailles nikdy dost vody k pohonu všech vodotrysků současně. Král! Francie však měla naštěstí k dispozici dost skla k dokončení nejambicioznějšího palácového projektu, který byl výsledkem šestileté usilovné práce. Nejúžasnějším mansárovým a Lebrénovým dílem je bezesporu versajský zrcadlový sál. Je to jako sen. Nemůžeme uvěřit svým očím. Je to možná tím, madam, že nic podobného neuvidíte nikde na světě. Zrcadlový sál je víc než jen sen. Díky zrcadlům je tu úžasné světlo. Je to velmi působivé a dechberoucí. Versailles je triumf, sire. Versailles patří bezesporu k nejkrásnějším palácům. Ludvík si přál, aby lidé vnímali jeho šato jako celek, aby se nezaměřovali jen na určité části, jako například na zrcadlový sál či velký kanál. Zámek ve Versailles je úžasný jako celek a zastěňuje všechny světové paláce. Je snad něco v nepořádku, sire? Všechno je, jak jste mi slíbil. Tento sál nechť je otevřen veřejnosti. Stejně jako palác a zahrada. Chlouba francouzského království. Svět to musí vidět. Ludvík prohlásil Versailles c'est moi, Versailles to jsem já. Rozumíme-li jednomu, rozumíme i ostatním. Král chtěl prosadit svou autoritu a udržet si své postavení pomocí okázalé podívané. Palác ve Versailles se stal přímo ideálním jevištěm pro plnění královských povinností.
Podíváme-li se na komplex z tohoto úhlu pohledu, je jasné, že plní svou úlohu dokonale. Ludvíkova láska k tomuto paláci přetrvala všechny jeho milostné vztahy. Krása madame de Montespan po 9 těhotenstvích a 7 dětech uvadala. A tak slábl i její vliv na Ludvíka. Madame de Montespan postupně ztrácela Ludvíkovu přízeň. Těhotenství se pochopitelně podepsala na její postavě, začala tloustnout, pít a propadat hazardu a její výbuchy hněvu byly proslulé. Jakmile vycítila, že králova láska k ní slábne, začala mu dělat žárlivé scény a chovat se majetnicky, jenže tím ho od sebe odháněla. Sire, už delší dobu na mě nemáte čas. Mohu s vámi mluvit? Později, madam. Až jindy. I Ludvík však procházel proměnou, byl stále pobožnější. Madame de Montespan byla vdaná žena. Cizoložství s neprovdanou ženou byla jedna věc, ale dvojí cizoložství, to už byla přímo svatokrádež. Byl to hrozný skandál a on si stále víc uvědomoval, že se takovým životem zpronevěřil nejenom Francii, ale i svému královskému majestátu. Ludvík začal věnovat svou náklonnost úplně jiné ženě. Madame de Maintenon, vychovatelce svých nemanželských dětí. Byla zbožná, tichá a inteligentní. Měla tedy vlastnosti, které muži středního věku oceňují mnohem víc. Madame de Maintenon musela dělat všechno. V její osobě se snoubilo kuchařské umění s ručními pracemi a zahradničením a mimo to učila a vychovávala Ludvíkovi děti. Ale vedla si natolik dobře, že to neušlo ani Ludvíkovi. A Madame de Maintenon si začala Ludvíka podmaňovat. Zapuzená milenka Madame de Montespan z toho šílela. Klid, madam. Maintenon je oddanější bohu než jeho veličenstvu, ale král se jejich modliteb brzy nabaží. Daleko víc miluje lov, večírky a krásu. Věřte mi. Jste si jistá? Samozřejmě, madam. Madame de Montespan tu ženu podcenila a dopustila se tím obrovské chyby. Nepředpokládala, že by se Ludvík mohl do téhle chudé, neškodné, ale velmi milé a inteligentní vdovy skutečně zamilovat. Pro něj to musela být ve srovnání se všemi těmi oslnivě krásnými ženami úplně jiná, lákavá zkušenost. A právě tohle pomyšlení muselo Madame de Montespan strašně trápit. Ludvík byl po smrti královny Marie Terezy opět volný. Mohl se znovu oženit. A jeho volba padla právě na tichou vychovatelku, která si získala jeho srdce a navíc ho přesvědčila, že může spasit jeho duši. Tehdy šlo lidem především o spásu. Přáli si dostat před smrtí rozhřešení, aby se nedostali do pekla. Ludvík, který byl v řadě ohledů velmi jednoduchý muž, bral tyhle věci nesmírně vážně a madame Maintenon ho přesvědčila, že po jejím boku dojde spasení. Paní de Maintenon však nebyla urozená a král se s ní nemohl oženit veřejně. Potřeboval tajnou církevní svatbu, sňatek jen za přítomnosti duchovního a svědků. Urovnal své vztahy k Bohu i církvi a mohl jít bez obav k svatému přijímání. Ludvík svou svatbu nikdy veřejně neoznámil, protože nevěsta nebyla princezna. Tohle byla ryze soukromá záležitost a v očích veřejnosti zůstával sám. Král! Ludvík se na veřejnosti soustřeďoval především na chod svého paláce. Jeho dvorský život ve Versailles byl ale stále formálnější. Dvůr ve Versailles se velice změnil. Z paláce se stalo významné společenské a politické mocenské centrum Francie. Center of France.
Pobyt ve Versailles byl z pohledu francouzské šlechty nesmírně vzrušující, protože tu byly hosty Ludvíka XIV. Mohli tu trávit večery ve fyzické přítomnosti francouzského krále, měli přístup k jeho hracímu stolu. Mohli být přizváni k tanci před královýma očima. Přítomnost u královského dvora byla mimořádně prestižní a lichotivou záležitostí. Versailles bylo něčím mezi královskými hrami a burzou, na které se dojednávaly budoucí obchody. Pohybovala se tu jakási směsice společenské elity, v níž se všichni znali a mohli se vzájemně ovlivňovat, a skupiny zocelených profesionálů, kteří se dorozumívali vlastním šifrovaným jazykem. Lidé, kteří věděli, jak uzavírat obchody i jak vytěžit maximum z určité situace. Versailles bylo také semeništěm skandálu. Každý rozhovor tu začínal slovním spojením on dit, říká se. Palácem probíhala neustále šeptanda, fámy a lidé si v nosítkách sdělovali, co se děje v salonech. Současně to bylo nesmírně klaustrofobní místo, kde jste nemohli udělat nic, aniž by se o tom ostatní nedozvěděli. Nikdo, kdo ve Francii něco znamenal, si nemohl dovolit nebýt ve Versailles. Vyloučení z téhle vybrané společnosti mohlo mít pro každého šlechtice přímo katastrofální důsledky. Nejhorší věcí, které se dvořan mohl od krále dočkat, byla slova, že ho král nikdy neviděl. Lidé trávili doslova léta úpornou snahou o zachycení jediného králova slova či gesta. Ludvík se mohl díky naprosté závislosti šlechty na své osobě naplno věnovat úloze, pro kterou se narodil. Objevil v sobě dokonalého umělce. Život ve Versailles závisel na jeho neobyčejně charismatické osobnosti. Dokonale hrál svou úlohu pro početné dvorské publikum. Ludvík však po letech dokonalého zdraví začal trpět závažným zdravotním problémem – anální píštělí. Ludvíku, jen klid. Odpočiňte si. Jak rád bych, madam. Francie se však nesmí dozvědět o mých bolestech. Král má prvořadou povinnost vůči svým podaným. V podmínkách 17. století se jednalo o velmi závažný problém. Hrozící sněď se mohla rozšířit do celého těla. Králi hrozila v případě zanedbání i smrt. Jediným způsobem léčby byl operativní zákrok, který však býval jen málo kdy úspěšný. Ludvík nařídil lékařům, aby ho operovali. Jeho hlavní lékař dokonce pro tuto příležitost vymyslel úplně nový nástroj. Lékaři si operaci nejprve vyzkoušeli na řadě lidí se stejným zdravotním problémem, ale v podmínkách 17. století šlo stále o velmi riskantní zákrok. Bylo daleko pravděpodobnější, že pacient nepřežije. Ve Versailles byla podniknuta opatření, aby se tajemství udrželo pod pokličkou. Pokud by král nepřežil, mělo by to závažné důsledky pro celoevropskou politiku. Výsosti! Aby se vám netřásly ruce, představujte si, že operujete toho nejposlednějšího z mých poddaných. Dobře, výsosti. Můj bože.
Ludvík se choval statečně. Operace probíhala bez umrtvení a on musel velice trpět. Projevil neobyčejné sebeovládání. Pouze zatěl zuby a choval se nesmírně důstojně. Anální píštěl se výrazně zmenšila. Nyní se musíme modlit za jeho uzdravení. Ludvík svolal ještě té noci mimořádné zasedání rady. Byl velmi bledý, ale zvládl to. Ludvík se uzdravil, ale na obzoru se vynořily další problémy. Díky své slávě a úspěchům si získal řadu nepřátel. 2 roky po operaci vstoupila Francie do velmi nákladné války proti Španělsku, Anglii a Švédsku. Boje se vlekly a z Versailles byly v tichosti odstraněny stříbrné ozdoby, aby bylo z čeho zaplatit vojákům. Ludvík však nedokázal válku vyhrát a po podpisu nevýhodné mírové smlouvy musel nepřátelům odstoupit část území. Sláva krále slunce začala pohasínat a přestože svůj palác i nadále vylepšoval, jeho původní nadšení bylo to tam. Je tohle skutečně nutné? Opera, sire. Je pravda, že naše Versailles postrádá operu. Ale už je pozdě, pane Mansáry. Dodělejte královskou ložnici. Opera bude úkolem pro mé následovníky. Po 4 letech míru se vynořila nová krize. Španělský král zemřel a jeho říši zdědil Ludvíkův vnuk. Ludvík si uvědomoval, že pokud přijme španělskou nabídku, poštve proti sobě ostatní evropské mocnosti. Pokud ji ale odmítne, připadne území největšímu evropskému konkurentovi Francie, rakouským Habsburkům. Ludvík se ocitl v bezvýchodné situaci. Obě řešení byla špatná, Ludvík však musel postupovat v zájmu zachování cti své dynastie a nakonec se rozhodl španělskou nabídku přijmout. Tím však vyprovokoval válku s ostatními evropskými velmocemi. Nejdelší válka za celé období Ludvíkovy vlády trvala 12 let a přivedla Francii na pokraj krachu. Stárnoucí a slábnoucí Ludvík se dostával pod stále silnější vliv své zbožné manželky a začal se vyhýbat marnotratným kratochvílím, které kdysi pořádal ve svém milovaném paláci. Od chvíle, kdy madame de Maintenon dostala Ludvíka do svých spárů, se Versailles změnilo v chladné a nudné místo. Stal se z něj bezútěšný svět, ve kterém jste si mohli podle jednotlivých Ludvíkových činností řídit hodinky. Věděli jste přesně, kde se v té chvíli Ludvík nachází. Jeho životem se stala nikdy nekončící choreografie etikety a obřadů, během kterých madame de Maintenon se dávala v koutě a pozorně všechno pozorovala jako nějaký pavouk. Náš palác je velmi pochmurný. Těmi večírky jste jenom podporoval zhýralost svých dvořanů. A sire, žil jste příliš marnotratně. Madame de Maintenon poskytovala Ludvíkovi útěchu. Celá řada jeho nejbližších, včetně syna a vnuka, mu zemřela na nejrůznější nemoci. A Ludvíka stále pronásledoval chmurný odkaz jeho válek. Ludvík byl v posledním období svého života spíš tragickou postavou. Jeho tragédii načala náhlá úmrtí jeho nejbližších a nejdražších.
Měl sice po svém boku Madame de Menteno, ale podle jejich slov chtěl být často pouze s ní. Za zavřenými dveřmi pak lkal nad nespravedlivostí svého osudu. Patrně měl velmi smutné stáří, protože přežil své potomky a navíc zavlekl Francii do řady pustošivých válek. Téměř 77letý Ludvík po 72 letech vlády opět vážně onemocněl. Noha jeho veličenstva je černá jako uhel. Nikdo nečekal, že se Ludvík dožije tak vysokého věku. V posledním roce svého života značně zeslábl následkem gangrény. Infekce se mu z nohy postupně rozšířila do celé levé části jeho těla. Dokonce i Ludvíkova smrt se změnila ve veřejné představení. Žil jsem mezi svými dvořany a mezi nimi chci i zemřít. Dovolte jim vstoupit po večeři. Madame de Menteno však u něj v okamžiku smrti nebyla. Tehdejší praxe byla jiná. Na své přání odešla do kláštera mezi dámy, které s ní sympatizovaly, a ponechala krále, knězi a nakonec i Bohu. Ludvík však umíral dlouho a ona se ještě asi dvakrát vrátila, aby s ním chvilku pobyla. Když však nadešel jeho čas, musela odejít. Dědicem trůnu se stal pětiletý chlapeček. Když ho přivedli, aby se s pradědečkem rozloučil, dostalo se mu po naučení, aby byl dobrým králem. Umírající Ludvík se nakonec svému dědici svěřil: příliš rád jsem válčil. Král je mrtev! Ludvík se během své dlouhé vlády snažil přinést sobě i Francii slávu. A právě díky téhle celoživotní posedlosti, zhmotněné neobyčejným palácem ve Versailles, se nakonec stal jakýmsi synonymem Francie. Nezanechal jen okázalé pomníky, nádherné stavby a skvostné malby, především zanechal dodnes přetrvávající vědomí identity. Ludvík se stal stělesněním velikosti Francie. Prostě byl to král a všichni ostatní byli jeho poddaní. Pomocí okázalosti dokázal světu vnucovat svoji vůli. Chtěl zapůsobit na všechny a to se mu podařilo. Jeho vize brali dech. Ludvík 14. král slunce. Na českém znění spolupracovali Petr Zvoníček, Pavel Danko, Jaroslav Valkoun, Filip Dida, Lukáš Hlavica, Zbyšek Pantůček, Jan Wagner, Renata Wolfová, Ladislav Krýsl, Čárka Kokrdová, Zuzana Trimlová, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2014.